Kde našeho krasu hlavu? Hurá! Tady neznáš nikdo nudu. Tak a doplav ke mně, pojď, doplavat ke mně. Pustí Baruško, ať doplave ke mně, jo? No, ještě kousek. Teď k báře, jo? Pojď ještě ke mně doplav, pustí ještě ke mně doplavat. Tak doplav. Tak, Kaťo. A to se ti bude stávat?